Kam si myslíš, že jdeš? Počkej, nebo co? Nebo tohle. A my když jsme se bavili o tom, co bychom s Martinem mohli dělat za projekt, tak před pár lety jsme si vlastně řekli, že by bylo hezké proniknout do myslí sériových vrahů. A tak jsme se začali zaobírat vlastně myšlenkou toho, kde to uchopit, jak daleko jít do historie. A nakonec jsme se teda shodli na tom, že bychom zkusili zpracovat případy z posledních 20 let. Já mám pocit, nebo myslím si, že je vlastně zajímavý jako poslechnout si, proč vlastně ty lidi přimělo udělat to, co udělali. Víš, že tam je jako víc motivů. Někdo to měl jako práci, někdo to měl jako, protože ho k tomu dohnali okolnosti, někdo to měl jako prostě nějaký, v rámci nějakého traumatu z minulosti, tak jako je jako, nechci říct hezký jako, ale je zajímavý se vlastně poslechnout, co ty lidi k tomu vedlo. Dáte si ještě něco? Poprosím ještě jednu kávu. Vážně, bude už 8, aby vás to nezabilo. Díval jsem se vždycky, jako co bylo dohledatelné o těch figurách, protože v momentě, kdy člověk vidí, když vidím konkrétní obličej, tak to najednou opravdu vystoupí jako plastičtěž, plný síle. A je s podivem, jak ta tvář klame, nebo jak ta tvář vůbec neodpovídá tomu, co, z čeho je ten dotyčný schopen. On se na mě vrhnul, to byla sebeobrana. Když se zabýváte těmahle postavama, tak podle mě se musíte dostat k tomu, že nic není tak, jak vypadá, nic není tak, jak se zdá, nic nemůžeme říct úplně jako s jistotou a ani nemůžeme říct, že nejsme všichni trošku labilní. To byste se divili, jak byl děda čipernej. Za mladá to musel být neskutečný smutník. Samozřejmě se dá chápat, že vlastně to, že ji už jako malou někdo znásilnil a všechny tyhle věci jsou strašný a asi je nějakým způsobem pochopitelný, že to vyústí v něco v tom člověku nevyzpytatelného a v něco, co se vlastně asi vysvětlit nedá. Myslím si, že to ale jako moc nejde pochopit, pokud si člověk něco podobného neprožil, ale vlastně zabít několik lidí je nepochopitelný pro mě. Tak jsem nám čistě povlíknul. To je námaha pro ten mozek, rozumíš? Pro ten můj, jako vlastně navolit tam, nastavit tam tu míru té inteligence té postavy, aby to nebyl úplný dement. A aby vlastně nějaký přemýšlení byl, protože mám živý oči, tak aby v těch očích se nezobrazilo moc té inteligence a přitom vlastně tam zůstalo nějaký tempo, rytmus postavy. Tohle to nacházet je takový správný druh boje. Co říkáš? Najednou bys to chtěl řešit, víš? Pozdě. Mně na tom přijde celkově zajímavý na těch devadesátkových historkách, jak to jako tehdy šlo, že si myslím, že dneska má člověk pocit, kdyby, nevím, šel udělat banku nebo jakoby benzínku, takže tě chytnou hnedka za rohem a že vlastně na tom mi přijde hrozně dobrodružný to, že je vidět, jako, že v té době to fakt šlo, že člověk nemusel být bůh ví, jak to mít vymyšlený a být bůh ví, jak šikovný a prostě dali se takovýhle jako strašný věci vlastně dělat úplně jako jen tak. Máš vanu. Jestli mám volno? Jo, vanu, promiň. Volno. Já rozuměl volno, chvilku mám. To natáčení bylo specificky v tom, že jsme se rozhodli určité scény točit v reálném prostředí. Ty herci se více mohli, jakoby víc mohli prožít ty scény, které jsme točili a hlavně hráli reálněji. Je to asi podobnější, jako když hrají v divadle, nebo prostě když hrají jako filmovou scénu. Ve zvukovém studiu mají tendenci být spíš uzavřený prostě v tom projevu. A podle toho scénáře si myslím, že vlastně to bylo strašně, že je to strašně důležité, aby jsme ty posluchače co nejvíc ponořili do toho příběhu, aby jsme je vtáhli úplně do těch scén, které se odehrály. Mám pocit, že to pro mě bylo poprvé, co jsme vlastně část Já vrah nahrávali vlastně zvuky, ale byli jsme opravdu v reálném prostředí, že jsme zouvali boty, cházeli do baráku, jsme si líbali ruce, aby jsme se tam nemuseli pocit spávat, když to nebylo na kameru potřeba. Bylo to vlastně dost komický, což vůbec nesedí k tomu tématu, který
jako vlastně jsme tam nahrávali, jako to, co prostě odehrávali, tam byly nějaký flashbacky, kdy on vlastně zabila dvě nebo tři svoje oběti, vždycky se dostala k ním domů. Tak zas na druhou stranu to pro nás bylo takový odlehčený, protože to něčem trošku komický bylo. Pane Duraš, vy na tý ženský jednou dojedete? Nebylo by nic krásnějšího, než zemřít v ženském oběti. Občas najítí míry toho zvuku, respektive to, co ten herec vytváří za zvuk, bylo trošku těžký, protože když jako předstíráte vraždu, jakože, že vás někdo zabíjí, jako dělá, tak je jako hrozně těžký najít to, aby to tak jako nepůsobilo jako soulož třeba. Neboj se, jsem tady. Tak co je? Co to? Je to vlastně jako opravdu někdy najít míru a někdy najít jako zvuk, který udělá to, co by měl posluchač slyšet. Takže třeba vlastně ve chvíli, kdy podáte do člověka, tak místo toho u mikrofonu je prostě někdo s kilovým bůčkem a bodáte prostě do něj nožem, protože bůček prostě zní díky své struktuře nejlíp, jak když se bodá do člověka. Napadlo vás někdy vybrat si jako oběť ženu? To, že v případě doživotně odsouzených se musí jednat o něco příšerného, o tom není jako sporu. Ty případy samé o sobě jsou něčím děsivý. Už jenom proto, že se opravdu staly. Ale rozhodně stojí za to pozvat na skvělý herecký výkon. To rozhodně jo. Tak já bych určitě na 100% pozval posluchače k podle mě skvělému poslechu hodně, hodně moc těžkého tématu. Mě na těchto těch věcech baví, že když si člověk chce o těch příbězích číst doma, tak prostě musí se do počítače hledat to a takhle to má naservírovaný jako nahraný, může se to pustit v káře, může se to pustit v práci, to mi přijde dobrý. Nahlédněte do myšlení sériových vrahů v novém audioseriálu Já vrah.